Ono se ví, že Jan Amos Komenský byl velmi vzdělaný muž. Možná i proto se vždy snažil dopátrat kořene věcí, aby objevil pravdu. Hezky to vypráví jeden příběh z jeho života o spisech Mikuláše Koperníka. To bylo tak. Mikuláš Koperník byl všestranný polský učenec. Díky svému astronomickému bádání dospěl k názoru, že centrem naší soustavy je Slunce a nikoli Země, jak se v té době obecně předpokládalo. V roce 1543 vychází souhrnné Koperníkovo dílo pod názvem O obězích nebeských sfér. Koperníkovy teorie měly mnoho kritiků. Římskokatolická církev jeho spis uváděla až do roku 1835 na seznamu zakázaných knih. A reformační teolog Martin Luther jeho dílo komentoval slovy: ten hlupák chce převrátit celé umění astronomie. Vydavatel Koperníkových spisů se kritiky římskokatolických představitelů obával. Takže raději předmluvu ke knize upravil a nahradil ji mnohem smířlivějším textem, aby si zachoval své dobré živobytí a možná i život sám. V době Komenského studií na univerzitě v Heidelbergu se o heliocentrické Koperníkově teorii často bouřlivě diskutovalo. Ani Komenský s Koperníkovými názory tak úplně nesouhlasil. Přesto se chtěl dostat k hodnověrným informacím. Komenský věděl, že oficiální vydání Koperníkových spisů je tiskařem upravené. A protože chtěl znát nikoli jen upravenou verzi, ale tu skutečnou originální, kterou Koperník napsal, pídil se po originálním rukopisu. Šlo mu opravdu a tak chtěl jít k pramenům. Originální Koperníkův rukopis nakonec v roce 1614 objevil u jedné vdovy po profesoru matematiky. Obětoval veškeré své finance, které měl na živobytí a cestu zpět domů z univerzity a Koperníkův spis od vdovy koupil. Komenský byl ochoten takového výdaje, aby se dopátral pravdy. Domů na Moravu šel pěšky přes 500 kilometrů, protože mu již nezbyly peníze na povoz. Ale nadšeně si v batůšku nesl originál Koperníkova rukopisu. V tom je nám Jan Amos Komenský příkladem. Byl ochoten velké oběti, aby se dopátral pravdy, aby se dostal k originálu, ke zdroji. A nám dnes často stačí proklikat se odkazy na internetu, abychom našli zdroj nějaké zprávy, ale už jsme třeba líní dát si práci s hledáním pravdy a zdroj informací si ověřit.